Tak jo, další filmová lokace. Život youtuberem. Jdeme, tady jsme taky pěkný části, takový venkovní jakoby nákupní centrum. A jdeme s Michalem natáčet další video tady do nosilečky. Ještě se, jestli dole vidíte video před tím Michalovým, tak běžte se na Michalův kanál a zkoukněte video z Rosy, kde má jakoby značkový věci zále. Tady jsou kalhoty oblekové. Prostě náhodně tady zastavíme. Náhodně zastavíme. Náhodně vytáhneme nějaký tady. Tak tady ty kámo, jsou mega prostě super boty. Hračky, Kamilova sekce, dívej, už je doma. Trošku větší, mám moc velkou hlavu, takže třeba větší ještě. Já mám guess, vole, já jsem machr. Tak Kamile, kde to jsme dneska? Tak jsme v Rosu, jmenuje se to... Já to neumím ani přečíst, přečteš mi to, prosím. Ros dress for less, což v češtině znamená jakoby ros, oblíkni se za málo, že jo? Ale rýmuje se to, ros dress for less. No. Takže v dnešním videu uvidíte, kde si můžete koupit značkové hadry. Ale jsou levný, že jo? Ale jsou levný, uvidíte značkové hadry. No? Co neprodají v těch normálních obchodech, tam je Calvin Klein, Nike, Adidas, všechno tam je, kámo, co ještě tak, tam mají. Všechno. Louis Vuitton, guess, kámo, všechno. Prostě všechno, co se neprodá jako kdyby v těch obchodech kamenných a tak, tak se potom prodá do Rosu. A tady se to prodává, protože už to třeba není in, není to jarní kolekce a tak, a nám to je jedno. Přesně, a botika, třeba kopačky normálně na americký fotbal, tady stojí $17. Jo. A v Čechách normálně prostě, když si stejný chcete koupit objednat z Ameriky, jak vás budou stát prostě jako 3000 korun, že? Ale hlavně ty boty jsou tady hned pryč a nejmenší číslo tady koupíš jsou tak 10,5. Takže uvidíte nějaké extrémní lodě, s vámi zkusíme přirovnat. Kolik máš botů? Já mám 9,5. Já mám 10,5. Ale já jsem si normálně tady oblečení si normálně koupím, víš co? Tak oblečení jo, ale boty. A boty taky kámo občas, no. Tak občas, ale to musíš natrefit. Ukážeme vám boty velikosti 16. A sváni si to přirovnáme k našim botům. A hlavně, botům. Když někdo přijedete do Ameriky, fakt se sem běžte kouknout. Budete z toho čumět, co tady za levno tady najdete prostě značkový věci, které byste si nikdy nekoupili. Přesně tak. Jinak tohle video nebude jenom jako kdyby jeden díl, ale my vám ukážeme víc takových obchodů, rozjenom jeden z nich. Je tady spousta takových obchodů, které víceméně prodávají stejné zboží. Ve stejné relaci prostě cenové a všechny jsou značkové a tak, takže za chvilku uvidíte prostě i další videa z dalšího obchodu, takže my teďka jdeme do Rosu a jdeme to tam očekovat a něco koupit. Takže kde to jsme, kámo? Tak jak jsem říkal, jak jsme u bot a tady třeba kopačky tady ty na americký fotbal třeba, ale vidíte, že tady chybí jeden kolík, ten snad někde ti dodají. Tak co byste zase chtěli za ty prachy, jo? Počkej, cena, kámo. $4, nekecám. To si děláš. $4. Takže, ale to jsou 16, to proto. To je přesně to, co jsme říkali, že to $4, větší velikost už jenom loď, jo? To je jako... Tady ty byl Under Armour a tady to jsou myslím, že na baseball. Mm-hmm. Tady jsou na baseball určitě. $20, kámo. A tady ještě vždycky napsaná i originální cena, protože většinou k tomu bývá i ten originální tag, co k tomu je. Originální tag nenajdu, kámo. Ale ta cena tady je 30, no, takže většinou to fakt je levnější. Takže jakoby tohle je 500 korun, tady ty baseballové kopačky. Jo, ale tady můžete vidět i ostatní. Tyhle do posilky, víš co, na běhání tady ty boty, kámo. A tyhle jsou 40. Kámo, tyhle boty jsou aj lepší než ty z Walmartu, co jsi viděl. Víš, zvedni si. Perielis, no, já nevím, co to je, ale... No, ale kámo, stojí kolik? Tak, 29. Nevíš, kolik Calvin Klein je. Jej se, 29. A je origocena tady. 750, tady ty boty 750. Origocena přelepená, takže vám neřeknu. Madden, to je taky dobrá značka. A tady jsou za 800 korun. Madden, kámo, kožený. Když to řekneš tady 800 korun, tak si říkám, to je drahé, ale pak si říkám, že to máš 34 dolarů. Já prdele, no ale jenom říkám, že vždycky jak řekneš tu cenu, to číslo, ne tu cenu, ale to číslo. V Americe je to levný, že jo, to je pravda. Ty říkáš 800 a mě hned napadá $800, říkám, co? Je taky červeňoučký botičky. Botičky Pumy? Jo, to jsou Pumy, jo. Kolik jste? 24. 600 korun. No. 600 korun. A co čekám, tady... Největší problém není v těch botech, ale v těch velikostech tady, jo. $32. Tyhle boty normálně stojí tak kilo, at least. 100 dolarů, no. Takže třeba třikrát víc normálně. Třikrát víc než tady. Problém tady je, že většinou tady nemáte tu velikost, nebo fakt musíte hodně hledat, abyste našli velikost, jo. Hej, ale víš co? Tady ten roz je třeba dobrý, protože tady fakt mají i devítky, osmičky, a dívej, kolik tady těch bod je, jo. Možná mají tenisky, běhání a tak, jo. Tak tady ty kámo, tohle jsou mega prostě super boty. A ty jsou myslím, že na baseball tady ty. A tak toto.
$13, kámo, nekecám. To si děláš stranu. To nem... 300 korun tady ty. Hej, tak to překvapuje i mě. Jako... No to mě taky, no tě, dávno to nejde, ale tohle 300 korun. Za $13? V Čechách, když jdeš baseball, tak je prodáš za litr, vole. Ty jo, v Čechách, pokud máš tyhle boty, tak ani nemusíš dát baseball a jenom když ho máš no, doma. Já bych tomu Čechu chodil aj po asfaltu. Šéfe, šéfe, co chodí. Kde jsi vzal? Tady má jenom bolníka. Hodně tam někam, kámo říkal hodně někam. Musíš to vracet do toho, ty jsi tam nevrátil. Ale co dál tady, kámo? Flip flops, žabky. Žabky, kolik stojí? $17 tyhle, to tady jsou žabky, Guess, dívej. Guess, no, tak jak jsme říkali, tak tady mají vlastně Guess, Hilfinger, tady, mám doma Hilfinger, myslím. Puma, Puma. Tyhle mám, kámo, doma, přesně tyhle. No, kolik stojí, kámo? A já potřebuji žabky, no. Kámo. Dívejte, můžete si zajít do Dollar Store zakoupit za dolar, ale tyhle jsou lepší. Kolik stojí, kámo, $13, kámo, a kolik to je velikost? To je tak desítka, ne? To je třináctka. Moc, no. A tak na žabky to je jedno. To nevypadá jak třináctka. Nevypadá právě, no. Strany dámská třináctka. Mm, tak možná. Ale já najdu, já se najdu nějaký devět. Hele, musíme vám aj říct to, že tenhle obchod je strašně obrovský, je to tady hodně a třeba oblečení anebo boty zabírá tak prostě 10%. Ty a ponožky. Tady se najdeš třeba nějaký značkový ponožky. Jo, tak tady máš všechny Pumy. Od Reeboku. Kolik to je kusů, kámo? 12, ne? Nebo 8? 6 kusů. 2, 4. 6, tady to píšou. Jo. Sixpack. Prostě sixpack. Sixpack, tak si kupte. Takže $8, což je na Ameriku, kámo, levný jak svině. To máš... 6 Reebok ponožek za $8. Tak to je, a ještě asi vem bílé, kámo. Takže jakoby kupovat si ponožky a spodní prádlo Under super Armour. Tady, kvalitní. Přesně, a kvalitní, jo. Poši, Under Armour, $10 za, to je kolik, 8 párů? Kde to je napsané? Nevidím, 6 párů tady nahoře. 6 párů, no. 6 párů Under Armour za $10. Jo, takže tady koupíte jenom značkové oblečení, které je kvalitní. I volant, tady, i volant. A pokud jste Ital? Kam to je italský, ne nějaký? No, italský. Tady, pokud jste Ital? Tady jestli jste redneck, vole, co má rád, loví a střílí. Loví a střílí. Tady koupíte i na fitko, třeba tady jsou, na druhé straně toho by měly být fitko. Jaká, tak tady jenom hodinu. Od třeba od Pumy tady. Under Armour. Tři od Pumy za $13, takže za 300 korun. No, takže tři. Prostě, když to srovnáš, kolik stojí normálně Puma, tak prostě je to vole třeba půlka, no. Víš co to. Dělej se, tady máš tu Origo, 40. No, takže ze 40 na 15. To jsou dva kusy. Tady. Dva kusy. Tady to máš taky určitě napsané tu cenu. Oni tady prostě ty Origo taky nechávají a většinou tak, jak se to fakt prodává nebo neprodá v těch obchodech, tak se to no. Potom dá do Rosu a tady si to koupíte o 50% levněji. A jinak aj dětské botičky, prostě pro malé děti a tak, jo. Čepice. Třeba tady, kámo, DC čepice. DC. Step back. Máš, za kolik ty, jo? Odhanu, tady tahle, to je cena Rosu. 11, 12. $12, takže za kolik, 300 korun? Mhm, a Origo cena tady taky určitě na tom. To bude tu někde. Nebude? Není, kámo, není. Origo cena, ale to bude... Origo cena bude kolik, hodně. Kolik myslíš? Pade. Když to stojí 13, 40 pade, tam od DC. 100 000 korun za čepici. Trošku větší, mám moc velkou hlavu, takže co větší ještě. Jo, takže zase můžete podívat, výběr čepic, ponožky. A i pro děti, kámo, tady pod tě bají. No to už jsem právě ukazoval, že tady jsou prostě bodky. To je stejně jak ty pro dospělí. Pro dospělí, no. Tady pro děti oblečení, tady se jo, tady máte oblečení pro děcka. Bicáky, ukaž bicáky. Ty vole, kam to je dobrý, žíli, už to leze. Bereš ju? Mají Kamil brat? Je to tam pořád. Jo? Tak tady máte prostě sekci pro malé děti, boty a tak dále. Ale tady budeme 100 let, takže musíme zase píčet dále. A nejhorší je tady sekce pro ženské, pokud tady někdy půjdete s holkou, tak odsaď nevylezete prostě. Jo, košile tady máte prostě zabalené, přímo ranec. Potom tady jsou košile, co už jsou přímo na věšákách, takže si je můžete zkusit. A pojď kouknout, tady mají normálně clearance. Jo, clearance to takže ještě máte slevy, jo, co se týče prostě toho. Hej, tak tady asi něco koupíme, ale ne. Počkej, já ti tady nějakou značkou, nějakou. Ale Michael Kors, kámo. Michael Kors. Michael Kors je hodně drahá značka v Americe.
a tady jsou za $20 za 500 korun. No moje prostě máš třeba za 60. To je na Rodeo Drive, kámo. No to je na Rodeo Drive taky, kámo. Takže pokud si tyhle džiny koupíte na Rodeo Drive, tak na ně dáte litr a tady za ně dáte 20. Dokres jakoby prostě oblekový kalhoty, víš co, $9. Kámo prostě. A ještě víte, jak se tady nakupuje, že většinou, když vám to spadne, tak se to jenom pověsí. A to ještě, když jste dobří, tak to pověsíte. Většinou to lidi vezmou a jenom to kopnou dolů. Tady máme prošpekouny, máme tady. Prošpekouny, nevím, no. Máme jaký holky, jestli mají rádi pro holky, klobásy. Pokud holky klobásy mají rádi klobásy, tak tohle koupíte frajerovi. Ale třeba, kámo, od Harley, což je jako super surfová značka, surfová, drahá, no. Tak tady máme za $17. Originální cena 60. Takže ukaže, 20% ukaže. Toho to je prostě, 20%, 20% nebo jakoby 80% slova. A i ty barvy taky úplně pecka, to je LA style prostě. Kámo, tyhle ty bych si koupil, kdyby byly moc velký. To je tady na Rusu nejhorší, že třeba ne vždycky mají prostě jako kdyby vaši značku, jo? Že někdy si najdete... Tady prostě třeba, prostě jako šortky do posilky, tady mega, prostě koupíte si jich tady hrozně moc, tady je utrhá cena teda. Ale já ti ukážu, já ti něco ukážu, jo? Jak co ať jinak točíš a jak se tady nakupuje. Prostě vezmete, normálně to podrž. Prostě najdete si vaší kategorii triček, nebo košil, nebo čeho to je, třeba Elko. A jenom takhle jedete a jedete prostě tak, nechci. A prostě furt jedete. Ty to vytáhneš, říkáš, OK, tohle beru a jedeš dál prostě. Ne. Takže takhle se vykupuje, protože když a všechno tady je tady levný, ne teďka záběr tady na to, kolik tady toho je. Takže sami vidíte, že tady prostě přijdete a jenom jedete. A já třeba úplně nemám rád takové to nakupování, že ti to trvá 100 let, takže já prostě přijdu a jenom to a hotovo. Prostě. A je to tak, no. A pak tady vidíš holky a ty jedou každý tričko vždycky vytáhnou, to zvednou a úplně. No ale kámo, počkej. Ještě třeba jakoby tady co, ty lidi, co jakoby je zajímá víc značka, než jak to jo, vypadá, tak nebo jak to sedí. Tak jenom, no ne kámo, ne. Ty se jenom koukneš a kámo, značka. Jo, značka ne. Hele, guess, kámo. Jo, guess beru. Hele, moje velikost beru. Přesně. Já to prostě, takhle nedělám, ale já jenom jedu domů, a hledám. Já mám guess, vole, já jsem machr. Protože tady, kdybyste tady se fakt dívali na každý kus, jakože úplně to studovali, tak tady budete 100 let. No. Jo, proto třeba v Americe hodně lidí má značkový věci jako Guess, Calvin Klein a takhle. A je to prostě docela zalevno tady v outletech. No. Přesně, a koukněte, kolik tady je bod, kámo, to je úplně šílenost tady. Tady se mi ale líbí, ty jsou fakt mega. Tak co to tady jo, máme? Sluchátka z Kukendy na hlavní, tak $20. Ty měli v tom Best Buy, ne? No, ano, to stojí normálně, kámo, 60. 60, no. $60 za 60. Takže mají tady prostě i elektroniku. No, i baterky, kámo, tady mají. Světla, kabely. No, ty budou asi hodně nabité, no. Jako třeba, co se tady oplatí, tak jsou prostě ty kablíky na kom. Že furt se to láme. To je subwoofer, ne? Ne, tak. $54. No, speaker. Za to jednou jste jenom máš na cesty, kámo, na party, na kempovačky. Sluchátka se tu dají koupit, poštářky, to je takové cestovní. Kámoš, ani na to. Nech mi to. To je super. Ty plavši, škoda, že tohle necítíte. Ty kráso, tak jsem nevěděl, já jsem vždycky viděl ty nafukovací jenom. No, tak kámo, nafukovací tak to jsou... Kámo, tohle si kupuju až půl, někam poletím. Tak tohle je to, kámo. Tak mě to baví jenom mačkat, mi něco připomíná. Tak jo, no, kdo má rád poštářky, jak jsem pokud máte rádi poštářky, tak určitě dorosu běžte. Tady si zase sekce prostě jako kdyby kufry. A většinou to jsou fakt kvalita, kámo, dívej, kufr Hilfinger. No, kolik stojí takový kufr? $79, kámo. Normálně po ně pár stovek. No to určitě, ještě když to je Hilfinger. Kdyby to bylo bez té značky, tak to je zadarmo, ale s tím... Spinning wheel. Jo, malé příruční zavazadla, prostě všechno tady koupíte. Pokud bydlíte prostě v Americe a nechodíte nakupovat do Rosu, tak i když máte prachy, tak si myslím, že prostě jste hlupí, jo. Protože, vem si tam až další kufr, Calvin Klein tady. Prostě, jo. Calvin Klein značka, jako by taška. No. A kolik stojí? Tady. Tady tak. $49.90, $50. Normálně, kolik bys řekl, že bude stát normálně? No, hrubo přes kilo, hrubo. No určitě, no. 150 bych řekl. No. 150 tady bude možná na tom napsané ta originální cena. Nemůžeme jít, ona bývá někdy na těch tagách tady. No, jenže ono tady schovaný v tomhle. Ale 110. 110, no. Ze 110 na 50. Takže polovina, jo.
Takže tady vidíte, co tady všechno máte. Tady jsou kalhoty oblekové. Tak prostě náhodně tady zastavíme. Náhodně zastavíme. Náhodně vytáhneme nějaký, tady Hagar Clothing. $20. Ze 70, kámo, ze 70 na 14. Na 14, na 15, no. Velikost 32, přímo moje velikost. Jo, takže vidíte, kalhoty. Tady máte už... Znáte? Louis značku. Aha, jo. A stojí 19. Ze 40 na 19. Na 19. Tady jo, tady jsou zase trencle, další věci, košile a tam je halda triček. Plný. Jo, a jinak vem si, že kámo, toto je celé jenom, toto je sekce, jako kdyby pro chlapy, toto. Tenhle malý růžek. A celý tento obchod je pro holky. To znamená, celý ten zbytek je pro ženské. Právě pro těch pět holek, co se koukáme. Pro těch pět holek, co nás tady sledují, protože všichni podle statistik víme, že nás sledují hlavně synci. Takže pro holky vám teďka natočíme sekci šatičky. Tak třeba tady ty pešácký šaty ze 40 na 20. Tak holky, tady jste v ráji, tady jestli sem dojdete, hej, tohle je pro děcka, ne? Ale já bych si asi ono. Já bych holkama, jak si doma udělám jenom jako výlet, ne do Ameriky, ale do Rosu. Do Rosu, no. Ale hlavně kluci, nikdy nechoďte s holkou prostě do Rosu, že jí řekneš, lásku, já tě vezmu na nákupy. Kámo, daj nějaký protože kuchtylový nevlažete. Šaty, schválně, kolik. Ty jsou dobrý, $16, kámo. $16, asi frérka plesu. Jsou dvoje nějaký, ne? To jsou dvoje, kámo. Jo, to někdo nás to dal. Někdo nás to dal. Tak tady ty, kámo. 16. No. Schválně, hele, teď soutěž, napište do komentářů. Počkej, kolik stojí tady ty? Počkej, já vám ukážu pořádně. A pošlem jim je, ne? ne, pošlem, ale prostě v dalším videu vás tuto. Michal vyhlásí jako vítěze. Přesně tak. Jo, cena, takhle schovám cenu. To jsi z nás vybral z takové nějaké... To je fukám, tady s ním bojuju. Kamil versus šaty. 0-1. Zatím prohráváš na body. Tak kolik, kámo, takyhle šatičky? Tak to vypadá, že to při akci, chci si je koupit. Takže napište, kolik stojí a jestli si je má Kamil koupit. Co tak to jo. Je za značka? A jestli někdo uhodne přesně i na centy, jo. Přesně na centy, tak Michal si je pak na sebe dá a udělá fotku. Přesně na centy, ale musíte uhádnout. Musíte na centy, přesně. Tak jo, a značka je... Neříkej značku, oni si to pak najdou, to bude jednoduché. Ta dcera, to nenajdou. Nenajdou? Ta dcera, kámo. Teďka jdeme asi kam? Ano. Takže holky. Tak jestli holky, já nevím, no, kolik stojí tohle, to má stát. A to je, co jsou tři, dívej. Ze 12 na 7, kámo, za 3 dolary. Už takže majetky stojí prostě z $12, 3 kusy. To je Calvin Klein, kámo. No. Calvin Klein spodní prádlo za 10 dolarů. To je jeden nebo dva tam jsou? Jeden. Jeden. Calvin Klein. Dvě za $6. No to je jedna. Dvě? Z osmnácti. Osmnácti na šest. Já jdem nějakou dobrou značku. Victoria's Secret. Tady asi nemají, kámo. Já nevím, jestli... Jako proč by ne, já bych řekl, že i mají. To nevím, no já nevím. Ale XOXO, kolik bys řekl, Michale? No jsou tři, ne, v tom. Dvě? Dvě. Dvě podpory XOXO. 25? 14. 14 z 20. Z 20 na 14. To je všechno tady najde, jak jsem říkal, všechno. Zase šaty, jo, tohle jsou všechno šaty. Dáme jsou demku na hračky. No, já se tady nechci moc hrabat v tom spodním prádle, no, jasný, ty jo. Ty jsi to už užil v tom Walmartu. No. Takže hračky, Kamilova sekce, dívej, už je doma. To je kuře nebo Pikachu, to velké kuře? Tak to myslíš, Michale? Ideální dárek na Valentína. No já jsem to viděl, takže stojí 11. Tak jo, kluci, když kupujete dárky v Americe, tak to... Tak chodíte do Rosu. Hele, ale vem si, že toho stejného medvěda bys koupil kdekoliv jinde, víš jak? Kamil má svoje hračky a je šťastný. Kamu, čím na to? Já budu dělat kamarádu. No počkej, až vidí ty autíčka tady. $12, kao, ty oči, to je světej trošku, jo. No ten je hodně nafetěný, Jo, takže hračky, panenky, autíčka, všecko tu máme. Spider-Man má kao, jaký poutle tady. Tyve, kde se tam dal? Try me, to je přesně vždycky, jak to vidíš, že? Tak hned to mačkáš.
No, a jsme doma, hoši, Kamil našel hračky. Tady jsou obrázky, koše, baseballka, ano. Úplně jak tu, co máš v autě, že? Tam ne. No a teď se už budeme dostávat za chvilku do té sekce pro domácnost, ne? Počkej, hoď tady třeba taky tady koš na prádlo, nebo co to je, 10 dolarů. To jsou na prádlo, no? To jsou 2 za 10. 8, tady na prádlo máte koše taky levnější. Jo, teďka tady máte nějaký nábytek, úplně základní židle, nějaké stoly. Já zkouším kvalitu. A já myslím, že kvalita bude dobrá. To je dobrý, kámo. Jo? Tady bych seděl. Tady bych seděl, jo? Tady seděl bych tady. Já mám právo sedět! Už ani nechci stát tady, ty, já jsem nějaký unavený. Jo, takže úplně, to je takový základní nábytek. Já už, když chcete doma mít římský... Barové židle. Římský, jakoby římský sloupy. Styl. Já nevím, co tohle stojí, ale můžete tady si jakoby dát římský sloupy. Já se sedí nebo co? To je spíš na květináč, ne? Nebo něco takového, ne? Asi ho srduji. Láďovou kameru můžeš taky něco vyzkoušet. Tak. Ale toto? Kam to dohorí? Ne, jako. Čum na tohle. Až vidíš tu cenu, tak čum na tohle. Tipni si, kolik to stojí.